Čau, je tady další Cool Fest. I dneska je to festival otvírák, to je úplně jasný. Je sobota, den s číslem 2 a ten Binance okolo to jasně naznačuje. Ale i dneska tu byly skvělý kapely. A na to nejlepší, co jsme tady na festivalu mohli vidět, se pojďme podívat. Prožít chvíle bez hranic, v noci, ve dne je všechno pryč a už je nám trapný ptát se na číslo, vzpomínky na čas a na místo. Na rozdíl od zábran ani to jméno nepadlo, tak bylo to, jsi i ty pořád tam někde, možná se zrovna v obar vedle. Za co, pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co nechal nás se napálit? Pálí mě žáha zrovna. My jsme s ním docela spokojení, s tím materiálem. To si myslím, že jo. Úplně věci, tady všechny. No, tak to je ještě lepší. I love Prima Cool! Oh, no. Krásný to tady je. Jo, jasný. Ne, já se spím ve stanovým a... aby byla vyhrála nějaký vejpíčko. To je jeho problém. Na druhou stranu je to škoda. Páku, nejdu tě! No a hned začneme kapelou Clue. Pánové se poslední dobu schovávali doma v peřinách. O to hůř, že sami. Letos si ale stříhli velký comeback. Kluci, vy jste na to poslední dobou tak lehce pekli, co na tu hudbu? No, my jsme pekli koláče doma, pohodička byla, a pak jsme zjistili, že nám hraní hrozně chybí, takže jsme zase museli udělat desku a teď léto je ve festivalech a na festivalech, takže paráda. Že vy jste se v kapele navzájem nakopali do dupy. A trošku jsme tam měli takový jakoby problémy mezi sebou, ale to se vyřešilo a už jsme komplet a zase v dobrý náladě. Já tradičně zpěvák vždycky dělá největší problémy v kapele a potom, když do toho bubeníka ještě dělá takový forky, tak je to katastrofa. A už jako pohodička, už se hladíte, žádný potíže. Přesně tak, už jsme úplně v pohodě. Tak to s tím hlazením kluci moc nepřeháníte. A co novýho u Sunshineů? No, letos máme takový volnější režim trochu. Hrajeme jenom pro nás takový ty jako zásadní. Hrajeme Rock for People, za co jsme rádi, protože jsme ho loni vynechali, tak na to se těšíme. A pak tak nějak jako, že jsme si dali trochu jako voraz a chceme zkusit dělat přes léto na nových věcech nějakých. Jako jaká ta deska bude, jako co, fakt nevím. Teď jako v tenhle moment ještě ne. Jasný, chápu, ono to musí přijít samo, co? To kašlání na festivaly bude asi nějaká epidemie. Folkař Tomáš Klus už letos tolik festiáků taky neobjede. Chceme hrát méně na festivaly, protože jedeme samostatné tour. Ale zase ty samý písničky. Ale v jiném pořadí. Pak je hravý. Koncertu bude 7, bude převážně po... 7. Bude převážně... Koncertu bude 7. 7. Bude převážně po amfiteátrech. 7 by se moje... A váže se k tomu několik piškuntálí. Ale to se nedává do psaný formy. Jako například ta, že 7 nemůžeš napsat. No, je fajn, kluci, že se dohodnete. Hele, a co říkáte třeba na letošní festivaly? Na všech festivalech hrajou ti stejní lidi. Tak protože to je málo kapel, že? Nebo jakoby málo kapel, který mají pořadatelé pocit, že přitáhnou lidi. No, těch kapel je vlastně hodně, ale lidi se bojí. Ty lidi, co pořádají. Já se jim jako nedivím, ale na druhou stranu je to škoda. Aspoň, že vy se nebojíte, co? Poslední dobu letí hiphopový stage. V sobotu jsme na ní ulovili bezzubýho týpka Kata z Prago Union. Co se dá na vystoupení podělat? Já mám strašně toho, že zapomenu texty, proto budu dneska ty nový repad z papíru. Já nevím, jako posrat se nemůže nic, je to prostě o tom, že jsi nervózní, hlavně než lezeš na to pódium, pak jakmile seš už jako v druhý písničky, tak už nemůžeš odejít poražený z toho pódia prostě. Tak určitě. Ale podle čeho píšeš texty songů? Jak říkáš, že by to mělo vycházet ze života, tak stejně tak to vychází jako by z aktuálního života, takže po každý je trošku něco jiného bočem. A když není očen, tak vždycky můžeš repovat o tom, jak se někde skaluješ každý víkend, protože to děláš stejně. Chlapče, tak tvůj život bych vážně chtěl mít.
Pěkný jamík byl taky na naší Cool Stage. Tam nemohl chybět ani štanga z Cool Stanu MC Jacob. Tak v Cool Stanu na těchto těch party se můžou hlavně těšit na rozjetou muziku, na zajímavý stan, který tady nikdo v Evropě nemá. A rozhodně je to o té hudbě a zábavě. S touhle festiákou už je to všechno, ale nebojte, takovouhle pařbu, jako je teď za mnou, můžete zažít na dalších festivalech, ať už na High Jumpu nebo Hip Hop Campu. A jestli se uvidíme u tohohle pořadu, nebo na festiácích, to už je kluk. Dívejte se.